Ahoj, lidé dobří. Pokračujeme v druhé kapitole o dášeňce. Nejdřív byly jako krupičky, ale nyčko nějak rostou do špiček. Čím jsou špičatější, tím jsou mocnější. Propuká v dášence potřeba zaměstnávat se kousáním. Naštěstí jsou na světě věci neobyčejně vhodné ke kousání. Například máminy uši nebo lidské prsty. Vzácněji se dášence naskytne špička lidského nosu nebo boltec člověčího ucha. Dostane-li se k nim, hryže je s náruživým rozkošnictvím. Nejhůř je na tom matka Iris. Má břicho do krve rozkousané. Dášenčinými zuby a roztrásené jejími drápky. Kojí věrně tu malou surovkyni. Surovečku, surovici, surovčici, surovinku. Safra, jak by se mělo říkat holčičce od surovce. Ale přitom bolestí mrká. Nic platno, dášenko, s mateřskou stravou už bude konec. Musíš se začít učit ještě jednomu umění, žrát z misky. Pojď sem, malá, tady máš misku s mlíčkem. Cože, ty nevíš, co se s tím dělá. Jenom strčí se do toho čumáček, vyplázne se jazyk, namočí se v tom bílém a honem zasune zpátky, aby na něm zůstala kapka toho bílého. A to se dělá znovu a znovu. Bis, repete a da capo, až je miska prázdná. Nedívej se tak hloupě, dášenko, nic na tom není. No tak, dej se do toho. Alou. Dášenka nic, jen poulí oči a tře se ocáskem. Ech ty hloupá, když to nejde jinak, musím ti do toho mlíčka strčit tvůj nechápavý nos. Chtěj nebo nechtěj. Tak, dášenka je zdrcena násilím, které se na ní stalo. Má čumáček a vousy smočené v mléce, musí se olíznout jazyčkem a na moutě kutě. Ono je to dobré a teď už ji nic nezadrží. Leze sama za tím dobrým bílým, hrne se hlavou a tlapkami do misky, rozlévá mléko po zemi a rousá si v něm všechny čtyři. Ba i uši a ocásek. Musí přijít máma a olízat ji, ale začátek je učiněn. Za pár dní bude už dášenka vylizovat misku, jako když bičem mrská. A přitom vůči hledě poroste, jako z vody, ba co dím, jako z mléka. Tož si z ní, děti, vemte příklad a pilně jeste, abyste rostli a sílili na duchu i na těle. Tak jako to znamenité štěně, jemuž se dostalo jména dášenka. A to je konec druhé kapitoly a příště začneme kapitolu třetí. Ahoj!